Salam lagi dari Jetska Starý Kempung. A tady toto je prankový teror na Tadeo Hashtag 3. A určitě se ptáte, jaký máme důvod. My nemáme žádný důvod. Prostě může být sranda a určitě dávejte lajky a může mít na to. Rainbow Taras! V čem to spočívá? Spočívá to v tom, že máme barevné spreje a rozhodli jsme se, že přijdeme za Tadem a obarvíme mu hlavu a bude z něj duhový Tarásek. Užijte se prank a jdeme na to! Dobré, seš v pohodě. Hele, tady zase na mobilu, jak neobvykle, jde mu posprejovat. Co? Hej, co zas děláte, děcka? Hej, děcka, to už fakt přeháníte, co vám je furt? Je to prank, tady! Ježiši, no počkejte. Prank! Lechtivý vaječňák. Tady si povídává zase 20 a my mu do ruky dáme vajíčko a poté ho polechtáme na čele a vajíčko skončí na jeho čele. Užijte si tento prank. Na tento účel nám stačí jen jedno vejce. Je to prank! Hej lidi, tohle už ale není sranda. Hej, co se vám proved? Nic, jsme mysleli, že to je sranda. Jo. Jasně, strašná sranda, mám vejce ve vlase, ha. Fakt vtipný. 100 kliků. Věřte hned, dokud nevylezu ze sprchy, budete klikovat, šup. Makám, vám říkám. Budu těsná Audi. Čím to spočívá? Spočívá to v tom, že vezmeme starého Audinu a požádáme jednoho z trenérů, aby s ní zajeli do naší řeky. A tady se potom bude divit, že se jeho Audina šla zaplavat. Tak jdeme na to! Kluci, mám je. Tady je vždycky nechává na stole. Jo! Tak jdem do auta. Zajet s ním do řeky. Jak do řeky? Jako normálně do vody jdu? No. Aha. Sedím vepředu. Ale tak ježíš. Jo. Kluci, a je ta Audina vodotěsná? Jo, jasně, že je vodotěsná. Tady nám to říkal. Jo. Tyjo, tak asi bude vodotěsná, když stála skoro 3 miliony. Jo, je vodotěsná. Neboj se. Jo, tamhle ty řeky. Jo, jasný. Tady ten prank je nejlepší. To jo. Dneska je vedro, dneska se skoupeme, to bude ono. To šlapadlo je tak těžký, kámo. To je ono, super. Hej, cože? Moje Audina, co, stop. Co to je? A ven, dělejte. Co to má být tohle? Máro, no. Okamžitě na tady tempu končíš, máš padáka, čau. Co tohle má znamenat? Prank! Ježiš, pranky, já už jich mám plný zuby, děcka. Dejte si každý 100 kliků, nahned. A žádný pranky už tady vidět nechci, vám říkám. Klikujte, dělejte. Ty kameramane, ty si dej taky 100 a dělej, hned. Odlož si tu kameru a klikuj, makej. No a makej, a říkám, raz, nula. Nula. Tohle je první prank na Tady Kempu, který se nevydařil. A ještě k tomu dostal Mára padáka. Ach jo. Nehybné probuzení. Spočívá v tom, že Tady teď odpočívá na chatce a my ho přilepíme k posteli lepícíma páskama. A pak ho probudíme čím? Šláčkou! Užijte si prank. Dobrý, ten spí tady, jdem dál.
překvapí, že z toho měl Korka, tak ten byl skvělý. Já umím gainer. Nemáte tu šlehačku? Co je? It's the prank! Co? Hej, proč mě pořád prankujete všichni? It's the prank! Puste mě! Kluce! Ne. Já mám úplně přilepený chlupy, koukejte. To nejde! Nebudej ho ještě na pusu! Pořádně! Jak se teď dostaneš? Ven! Nevím, dejte mi telefon, já si zavolám pomoc. Kde mám telefon? Hele! No tak mi ho dej! Nedám! Dělejte, já si chci zavolat pomoc! Nezavoláš! Tak čau! Ne, hej, co? Kluci! Hej, kluci! Hej, puste mě, tak vy to rozvážete, ne? Kameramane, ty taky, kámo! Jdu na tebe, počkej! Už se dostal ven! Díra do díry! A teď tu počítá v tom, že tady máme mimušky. A tam jsou tady tapláky ze Sjašuší a my mu poštříháme nůžky v obrovskou díru v taplákách. Bude tu běhat s náhým zadkem a bude dělat ostudu. Užijte si prank. Hoši, tamhle má ty smrdlavý tepláky. Jonášku, vezmi mu je. Jasně, kámo. Pojďte, jdeme za keř, potichu. Hej, kuče, já se tak těším. Super. Všichni se mu budou smát. Kámo, pojď. Nůžky. Jdeme mu to tam dát. Dívejte, jak to vypadá. Jdeme. Hoši, jdeme mu to tam dát zpátky. Potichu, hoši. Snad si toho nevšimne. Dobře, snad jo. A mizíme, pojďte. Tam zbytek tábora hraje bubiku a my jedeme přivolat, aby se koukli na tu ostudu. Už běží! Děcka, za chvilku jsem u vás dole, jo? Já se jen vemu tepláky a budete se mě ptát na ty věci, jo? Vydržte. Jo, už jdu. Ok. Ok, jo. Ježišmarja. Kdo to byl? Kdo to byl? Čmaj z mami! O co půjde? Tary šel dolů na louku si zatrénovat a nechal si peněženku na stole. My jsme se rozhodli mu pomoct utratit jeho YouTube money. Nebojte, on se vydělá další. Užijte si prank! Hej, informátor nelhal. Je, kluci, Vánoce! Jo! Jdem to utratit do bufetu! Bufet? Susenek! Hele, co kdybychom mu rovnou vzali i iPhona? Ne, je tady. Tak mu ho necháme chudáčkovi. Tak jdem! Jdem! Konečně. Dobrý den! Tak co to bude? Všechno. Ježíš, já budu tlustej. Prosím. Za Taryho peníze se lejí. Tohle bychom měli dělat častěji.
Ahoj. Čau. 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 Kdo z vás je takhle bohatý tady? Nikdo, ale víme, že ty jsi byl bohatý. Co, jak byl? To je všechno, co zbylo. Počkat. Kde jsou moje peníze? Ale tady. Ty si vyděláš další. Ne, tak to vůbec, děcka! Tak to vůbec! To snad, aspoň mi něco zbylo, tak jako... No počkej, pro tebe se taky dojdu. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli jo, tak dávejte lajky a dolů do komentářů pište další nápady na pranky pro další turnus. Tady si to určitě užije. A odebírejte tady ten kanál. A pozdravujte tady ho mámu. A pozdravujte tady ho mámu. Děcka, jestli chcete dorost na Tary Camp, je to tady fakt bomba, tak se můžete přihlásit na stránce tarycamp.cz. Jo! Yeah. Yeah.